dozorčích radách. Představitelé ani těch krajských firm by určitě žádní politici sedět neměli. A naopak o to žádanější je jejich role při kontrolním způsobu. Pětka naší kandidátky, bakalářka Barbora Hradečná, 41letá provozovatelka hudebního klubu v Cihelně Cihelnáš. Je to členka personálního odboru Pirátské strany, členka komise komunitního plánování a prevence kriminality města Aš. Za svůj bod si vzala smysluplnou podporu občanských spolků napříč krajem. Je přesně kultura, sport, zájmová sdružení, je to přesně to, v čem žije, čím se zabývá a má co nabídnout. Není zde, protože práce, středa. Zpáváme se k 6C. Inženýr architekt Vojtěch Franta, další z osobností, která není členem Pirátské strany, je to strany a je to místostarosta města Mariánské Lázně. Možná, jestli by si něco řekl? Že přece o Vojtovi víš nejvíc? Nechci mluvit za Vojtu, protože dneska také je zavět ráznou prací. Nicméně je to vlastně dnes garant územního a strategického plánování ve městě Mariánské Lázně. Uvedu například, že v prvních měsících probíhala architektonická soutěž na územní plán města. Vlastně po takové historii se šlo dlouhodobou cestou. To mělo zveřejnění výsledků toto pondělí v 5 hodin. Co se týče strategického plánování, nositelem té myšlenky, by měl probíhat komunitním způsobem s co nejširším zapojením veřejnosti, což myslím, že se není ve městě věc. Tak to asi tak vůbec, co bych možná nemluvil vyloženě za to. A protože právě se zabývá plánováním, tak má bod kraj společně najdeme obsah a název, který bude spojovat.